to začíná. A to ještě není jak vás. Dobrá pána fotka, jestli se rozhodnu mi tak. To je trošku normální. To je na Facebooku všechno. To naozaj. Naozaj. Máme taky pluskače a placení teda a placení pluskače. Furt ty kokrát. A zase ti to, si máš, si ho neskoro, ty si zase páčilo. Kam kážeš to, ne? Bolo, že... A ty kokrát, ne? Počkej to. No jo, mám asi pol nádrže, ale tak do ty Bratislavy není tak daleko. 20 km tam. Do Bratislavy se 20, či budeme robit okruh? 60 do Bratislavy. No a budeme nějaký okruh robit? Ne. Jdeme na náměstí SMP, no, tam se pokladají vence. No ale první cesta tak je... Tak hodíme jednu pumpu. No, jo. Dobre. To robíte mi fotku? Tím. Kambio? To je fotí. Ale Alex to přijde po obědě.
Ako? Dobre, máme všetci. Semafor, budu hledat vachty na Balkáji. Semafor, ty som rozhodl. Universal. Trekken. Als het niet lukt om alle wat te gelijk, gaan ze vragen. Tak to je paráda. Rozprávam sa s poezou. Rozprávam sa s pravákom. Prečo? Vyzvi si to. Čo? Vyzvi si to. Zdola sreda, tam je teoreticky, pokud budete rušit zákazy, tak musíte na svojí kolik z hora prísť. Televízor. Som sa osmievala.
mašty, ale zase dojít. Don't
Tesky, rád Slovensku. Prezident. No, tiež niekde bol, on furt len natáča. Dobre, je to tam, ste tam. Dobrý. Dobre? Ja.